Takže čemu lidi dnešní video bude doplň větu a máme vzácného hosta, moji sestřenici Jančo. Ahoj! No čau. Vy moc nevidíte. Položíme si tvou kameru sem. A můžete se vidět tam co vaše jste vidíte. Ahoj. Ahoj. Takže doplň větu a kdo bude začínat? Já. Jo. Postel je velmi inteligentní pro ležení a spánek. Jdi takhle na špičky. Já tam moc nejsem viděl. Takže začínáš. Kluci, dneska do kina. A tam se koukali na film. Jmenoval se Nejhezčí občanská válka. Spadlo ti jablko, ona je pako. To se rýmuje. Spadlo ti jablko, ona je pako. Spadlo jablko, ona je pako. Potom natočíme video rýmy. Jo, tak jdeme dál. Začínáš. Ty? Už jsem teď začala. Záclona Je velmi tady interaktivní. Jo. A Spadlo ti jablko, ty si pako. no a dál, takže třeba kůň. Ne, začínám já. Jo. Mám Pěkné vlasy a mám pěkné uši a marmeládu. a ještě A já nevím. takže začínám. Začínáš? Ne, já. No, teď začínáš. Koně Jsou velmi krásné. a Jezdící. a Hezky. a Dělají velké bobky. Teď to ukončíme. Mějte se hezky a čau. Čau.